Zdravím vás akvaristi, jsem Xardas a dneska jsme u dalšího dílu Aquaschool a máme tu druhý díl z biotopového akvária. Minulé video z biotopového akvária se nepodařilo, udělal jsem spoustu chyb a je důležité se z těch chyb poučit. Na tuto realizaci použijeme toto akvárium 200 litrové. Tentokrát použiju i filtraci, bude to externí filtr na 100 litrů, dále potom LED osvětlení. V této realizaci se budeme snažit znovu založit biotopové akvárium, které se bude přibližovat asijskému biotopu. Všechny materiály nebudou z Asie, ale budeme se snažit přiblížit k biodiverzitě a vzhledu asijského biotopu. Dnes si založíme to akvárium trošku jiným způsobem, kterým jsem ho ještě nezakládal. Co se týče zásobního substrátu, tak ten nepoužijeme dnes. Co se týče jílových substrátů, tak ty také nepoužijeme. Možná jenom úplně minimálně a pod něj použijeme tabletová hnojiva a aditiva. Na trochu to. No, právě. Protože vepřevu budeme mít hlavně ty rostliny a stačí jen trochu. Nechci to mít zase přehnojené, stačí jenom, aby kořeny byly zdravé bakterie. Nyní si ukážeme materiály, které v této realizaci použijeme. Kořeny redwood a ještě nějaké kořeny. Dnes jsem nechtěl lepit, ale asi budu muset tento kořen přelepit ke kamenu, takže si rovnou ukážeme, jak slepit dekorace. Použiju na to papírové ubrousky a lepidlo sekundové. Nejdřív si takhle připravím ubrousek. Musím myslet na to, že to lepidlo se musí potom sáknout do toho ubrousku. Tak a vložíme to na nějakou plochu, se kterou je spojen ten kořen i kámen. Co z toho kouří, tak spoj byl úspěšný. Jenom na to, že to je po co si robím, takže ale nevím, jestli to neušmyknu takhle. Tyhle větvičky, co jsem teď ustřihl, tak mám ještě některé připravené a použijeme to také do toho biotopu, aby to vypadalo takovým přírodnějším dojmem. Máme další kmen a tenhle si připevňuje ke kamenu Escapaskala. Tenhle kmen bude postavený nějak takhle, aby ryby si ještě mohly najít místo ukrytu, takže jdeme na to. Stačí jenom, aby to prostě drželo, aby to nevyplavalo. Potřebujeme jenom, aby nám to nevyplavalo. Budeme se snažit ty dekorace pokládat do jednoho směru, abychom nasimulovali proudění vody. Nevím, jestli to úplně tak rovně, trošku dozadu, protože jsem ještě uvažoval, že právě aby jsme viděli na něco, tak tu zhruba bylo zase nějaké místo na ty listy hlavně, víš jak? Vepředu, aby jsme měli místo na ty listy různé a tak, aby jsme viděli krásu. Velké dekorace budeme dávat hlavně dozadu a menší dopředu. Kameny použijeme dragony. Ještě použijeme odštěpky Baikal a křemičitý písek. Teď jsem dostal nápad, do toho zadního prostoru za tímto kořenem bych přidal japonský substrát od Amana, Amazoniu, abychom v té vodě měli ještě nějaké živiny. A tam budeme pěstovat echinodory a tiger lotus. Takže uděláme takovou hráz pod tím kořenem z těch dragon kamenů. Potřebujeme to udělat tak, aby nám se substrát nedostal ven. Všechny škvíry zacpeme ještě filtrační vatou.
Teďka si Amazoniu přesypeme do tohoto prostoru. Mám na to takový speciální nástroj, je to trichtýř a na to jsem nasadil průhlednou trubku. Použijeme tento křemičitý písek, který nasypeme všude možně. Amazoniu jsme nasypali jenom do tohoto místa a tento písek použijeme na celé akvárium. Mám jich dost, takže písku může být dost velká vrstva. Takovéto místa, takové ty jeskyňky se budeme snažit trošku vyhrávnout, ať tam ty ryby vlezou, ať to vypadá, že ten písek, ta voda trošku čeří. To trošku vyhrávnu ještě, můžeme nasypat. To trošku ještě zakryjem tu vatu. Hrubý hardscape máme, takže začneme sadit rostliny. Navlhčil jsem si trošku ten písek, hlavně substrát, aby nevyplaval. Začneme sadit rostliny a potom dosypeme odštěpky dragon kamenu a odštěpky Baikal a půjdeme dál. To mikrosorium bude i trochu venku do toho a chceme, aby trošku byl i nad vodou ten život, aby to zase vypadalo, že to někam vede, že to není konec toho akvária. Jakoby ten dojem nekončí toho akvária, že ještě ta příroda pokračuje. Kdo jsem ho dal nad vodu, stejně tak některé kořeny. Od minulého biotopu použijeme mnohem více rostlin, protože asijské biotopy jsou více zarostlejší. Aby se nám to povedlo tentokrát, tak i ty rostliny nám v tom pomůžou. U tohoto akvária budu i hnojit, hnojivé od tropiky a CO2 samozřejmě budeme přidávat. Máme napuštěno, nakonec nám nic nevyplavalo a nalijeme si obarvenou jantarovou vodu. Dodáme listy a šišky. No a samozřejmě jsme u biotopového akvária, takže huminové látky jsou to nejdůležitější. Takže použijeme listy mandlovníku, bananovníku a nově použiju i listy guavo. Mám tu také novinku, použijeme olšové šišky, takže moje premiéra. Teď si znovu řekneme, co jsou huminové látky. Huminové látky se tvoří tlením, uhníváním různých materiálů ve vodě, při kterých
upouštějí ty huminové látky. Voda se potom obarvuje a dostává vzácné a různé látky, které můžou napomáhat jak rostlinám, tak živočichům. Nalijeme si jantarovou barvu, nebo tu vodu z vyvařených listů. Jdeme na to. Máme hotovo. Nyní budeme sledovat, jak se toto akvárium vyvine. Doufejme, že už se povede a že si z toho něco odnesete. Jinak chci tu chovat asijské sumce. V mžíku se uvidíme, jestli se to povedlo. Začneme pohledem na 200 litrové biotopové akvárium. Tu ho vidíte za mnou. Biotop je založený 25 dnů a na rozdíl od našeho prvního pokusu se tento vydařil. Po 2 týdnech od založení jsem už musel přidat torben, poněvadž barva vody se vyčistila díky externímu filtru. V počátečních fázích jsem měl problémy s kořeny, které vypouštěly, jak je známo, takový mastný bílý film, který není závadný. Viděli jste biotopové akvárium Asie, které je už 2 měsíce založené. Zase vypadá parádně, rybám se daří, rostlinám taky. Vypadá to přírodně. Problémy u tohoto akvária při založení. Problémy byly takové, že jsem ze začátku nenasadil tolik rostlin, takže to akvárium se celku dlouhou dobu zabíhalo. Tak jsem potom dokoupil další rostliny, dokoupil jsem další živočichy a začal jsem po asi 4 týdnech hnojit. Znovu hnojím Premium Nutrition od Tropiky, také tekuté CO2 a fosfor. Nad hladinou vidíte mlhu, to nám vytváří mlhovač.
takže to vypadá zase tak přírodněji. A má to také blahodárný účinek pro emerzně rostoucí rostliny. Co se týče přírodní barvy, tak teďka jsem vložil jsem do akvária podruhé listy mandlovníku. Po asi měsíci a půl to ryby spotřebovali a sežrali. Takže jsem je přidal a torben dodávám do akvária asi 3 ml každý týden. V začátku jsem měl velké problémy s řasou, poněvadž tam bylo málo rostlin a asi jsem ze začátku přehnal hnojení. U každého akvária si musíte vyzkoušet, jaké množství hnojení a za jak dlouhou dobu do akvária budete to hnojivo přidávat, protože každé akvárium je jiné. Teďka už jsem to vycentroval na to dostatečné množství. Minimální množství řasy tam je, ale rostlinám se daří výborně. Rostlinám se daří dobře. Při základu jsem přidával rostliny z jiných kontinentů. Řekl jsem, že v tomto akváriu půjdu cestou asijské přírody, což jsem i tak nedodržel, ale snažím se to pořád vylepšovat. Takže na začátku jste viděli, že do akvária přidávám echinodory a anubiasy. Po nějaké době jsem anubiasy dal do jiného akvária, echinodory také a přidal jsem nějaké asijské rostliny, takže teď si je řekneme. Mám tady Hydrocotyl tripartitu, Hygrophil pinnatifinu, Rotalu rotundifolii, Cryptocorynu vendetti, Cryptocorynu tropicu, Cryptocoryna viridifolia a Cryptocoryna balancea, Riccia fluitans, javský mos, Crossorium pteropus, potom bukový leknín červený, Bucepalandra aquatica, Bucepalandra kedagang, Bucepalandra zelená a ryby. Řekl jsem, že to má být zase asijský biotop. Ryby se nedají jen tak přesunout, proto tam pořád mám skalary amazonské, potom 3 pestřence červené a jednoho Glyptoptera gibicepse, jo, a ještě Bichira. Ale co se týče asijských ryb, tak tam mám keříčkovce dvoupasé, mřenky pakistanské, Gara rufy hnědé, razbory klínoskvrné, parmičky žraločí. V tomto akváriu panuje přísná hierarchie a snažím se tyto ryby krmit přírodnější cestou, takže tu nekrmím uměle vyrobenými krmivy, ale spíše právě patentkami, výtěnkami, špenátem a různými močnými červy. Údržba. V tomto akváriu jsem odpouštěl asi 2krát vodu, polovinu vody za ty 2 měsíce. Nechávám to tak, jak je, ta voda. Sem tam jenom odsaju přebytečný kal, ale to opravdu jenom trochu. Očišťuju skla od řasy a sem tam už jsem stříhal Rotalu rotundifolii a uhynulé listy. Jak víte, první pokus u biotopového akvária se nepovedl, druhý už se nám povedl. Takže pokud se vám video líbilo, tak zanechte like. Pokud mě chcete sledovat a nechcete přijít do další obsah, tak mě dejte odběr a Instagram máte v popisku. Jestli máte nějaké dotazy, tak komentář. Ahoj akvaristi.